day to pay the bills I have to pay. Payment sad. And still there never seems to be a single penny left for me. That's too bad. To find, but I can't get him off my mind. Ain't it sad? And if he happens, udělal z hlavní rozhodčí Radek Přehoda, který sice z první nechával výhodu, jenže když už se začal po faulu řídit Kramosta s Bultem do breaku, zadul do píšťalky. Dneska píská, to je naše Dáša, růže mezi trny, řeže se to řeže, až lítají drny. Mezi nimi běhá, píšťalku má v puse, naše chrabrá Dáša, růže mezi trny, nekřič Tome, nekřič, že až uši brní. To se potom nediv, že vytáhne kartu, neuplatná Dáša, růže mezi trny, chlapský svět je krutý, vlci v něm honí srny. Ale dneska kruci, každý trochu nesvůj, velí tomu Dáša, růže mezi trny, publikum se baví, dělá mexické vlny. Remíza je dobrá, všichni přežili jsme, děkujeme Dášo, růže mezi trny, děkujeme Dášo. Naše růže mezi trny.